Jste na tomto kanálu noví? Přihlaste se k odběru a nezapomeňte lajknout nebo okomentovat video. Děkuji. Krásný ráno, vítám vás u dnešního vlogu. Dnes je pátek a my máme volno, protože prostě není co dělat. Je tady sněhu habakůk, všechno zmrzlý, všechno namrzlý, takže prostě my vlastně jednou v týdnu děláme nějakých pár objednávek a pak není co. Takže máme v pátky takhle vždycky volný s tím, že si je pak přes léto, nebo až se začne dělat, až bude lepší počasí, až se začne dělat už na poli a ve foliácích a tak si to pak musíme nadělat do té zimy zase nebo do toho podzimu. Takže já jsem dnešní den vybrala pro vlog. Jsem si připravila něco ke snídani a mám tady v tom mám kolagen. O těch věcech už jsem vám říkala ve více vlozích, to si můžete když tak dohledat. Tady mám v tom, dala jsem si dohromady protein tady s těma zeleným mixem, s těma potravinama. No a já si to takhle dávám ráno, jako ještě si dám pak vodu tady do toho, až to vypiju, tak si tam dám ještě vodu, ať jako tím vlastně do sebe dostanu víc vody ráno, protože přes den v té práci třeba, když jsem doma, tak jo, tak to tady mám tu 2litrovku, tu vypiju, ale k tomu ještě nějaký čaje, to já mám hrnky, jakože hrnky na čaj, ale v té práci já prostě do sebe nedostanu ani ňo, protože to jste venku, ta voda je taky venku, to pití prostě a je to studený jako prase. Já se nenapiju prostě v práci, za celý den se nenapiju. Doma už to potom nedoženu, abych dohnala třeba ty 2 litry aspoň. Takže aspoň takhle ráno prostě ty kolageny, tyhle ty věci, je tam v tom tekutina, je to vlastně rozmíchaný jak ve vodě, tak v mlíku, takže dostanu do sebe aspoň něco. No a já mám teďka, ještě k tomu si udělám nějakou svačinu, nějaký jídlo prostě, nějakou snídani, ale nemám chuť na nic takového jakože zdravýho, ale mám chuť na nějakou prasárnu. A nevím teda na jakou. Máme tady párky, na ty nemám chuť, ale máme tady nějakou slaninu, takovou anglickou slaninu. A mám tady semínkový chleba, tak možná něco vymyslím s tím. Dneska to nebude o zdraví svačině, snídani teda. Jsem to vymyslela takhle, dala jsem si tady kousek té slaniny, takový slabší plátky 2. A rajčata, trochu srirači, chleba a tady mám ty nápoje. A pustím si, tady mám svoji kancelář. Začala jsem číst dalšího toho Ficeka a pustím si k tomu nějaký vlog. A takhle to dneska tady vypadá.
jako během 10 minut. Před chvíli tamhle byly vidět ty hory, ty kopce. A během 10 minut se to takhle zatáhlo, jsem chtěla říct, ale jak se tomu říká, zamlžilo. To je šílený. Takhle mělo být na Vánoce bílo. Já jsem přišla zvenku, byla jsem se projít kolem řeky a ještě jsem zaběhla do krámu. A teda je tady -11. Ale já jsem tak navlečená. Já jsem si musela vzít čálu, protože tady ten jeden pitomej knoflík se mi furt rozepíná. Pak mám ten krk holej. Mám to celý zafuněný, prostě mokrý úplně. No, ale je to krásný, je to nádherný, já to miluju, takhle ty omrzlý stromy a to okolo tu přírodu. Je to jako v Mrazíkovi, úplně nádherný. Teď si jdu dělat čaj. Já už jsem udělala, ještě než jsem šla ven, tak jsem udělala bublaninu, vytáhla jsem včera jahody zmrzlý a takovou pěknou letní buchtu. Dám si čaj na zahřátí a pak potřebuji udělat nějaký příspěvek na Instagram. Potřebuju už konečně udělat recenzi na tu první knížku vánoční, co jsem dostala k Vánocům. Tu a ještě pak tu druhou, jak jsem hned přečetla. Teďka čtu vlastně tu další takže prostě potřebuju to dodělat, ať to máte na tom Instagramu ty recenze. A hlavně dokud to mám v té paměti ještě. A pak nevím, co budu dělat. My jsme akorát dojeli z krámu, potřebovali jsme doplnit nějaký zásoby, tak vám ukážu, co jsme nakoupili. Dělám si culik, protože se mi to plete všude. Tak, máme tady šunku jsem nenašla žádnou hodnou, tak máme takhle šunkový zauzený. Máme tady anglickou slaninu a
anglickou slaninu takhle takový ty hezčí plátky, jakože na osmažení. Pak jsem si dokoupila čaj do práce, máslo, takový to penny máslo. Tak tady mám nějaký koření, bazalku, česnek sušený, na ten jsem si teďka hodně zvykla, používám ho všude skoro. A provencálský, moje máma říká proselvánský. Tak, nějaký rajčátka, tady takový ten oříškový krém na způsob nutelly. Niky chce lívance k obědu nebo palačinky. Pak nám došel sýr plátkový, takže tady máme hromadu plátkového sýru, ten my spotřebováváme úplně nejvíc prostě, co ze všeho. Pak tady mám avokádo, měli za 19 korun, tohle je teda nákup z Penny, měli v akci za 19 korun. Okurky taky byly v nějaké akci, asi za 9 mám pocit. Pak tady mám majonézu, tady tu kupuju pořád tajenej z Penny. Pak včera jsem tady hledala, nenašla jsem ani drobeček, měla jsem chuť na nějakou sušenku, na něco sladkého. Tak jsem tam vzala takhle ty jizerky, kávový, karamelový a ještě arašidový. Takže i takovýhle chutě máme. Pak jsem vzala prckový džus se 100% ovocné složky, aby mi dostal do sebe nějakou vlákninu. Já jsem někde dřív viděla nějaký džus přímo s vlákninou, tam byl psaný, ale teď ho tam prostě neměli, tak jsme vzali tenhle. Pak jsme vzali zásobu mlíka. Kupujeme prostě obyčejný normální mlíko, šťávu. Tak tohle je všechno nákup z Penny. A ještě máme ještě tamhle vidím tu pizzu v druhé tašce. Ta je taky z Penny. Mražená pizza. A ještě tamhle pak máme nákup z levných potravin. Tak a z levných potravin tady mám zase tady ty kávy, ty jsem si oblíbila. Mám tady 4. Koupili jsme tam takhle nějaký sýry, takový ty bločky, jako bločky, ale ono to je takový nepovedený jakože plátky, proto to je za takovou cenu. Pak tady takovejhle ten sýrový bloček, klouzavej, akorát nemá takovou tu slaninovou nebo špekovou tu část na tom. Pak jsme tam vzali tortily. Našla jsem tam kokosový mlíko, asi za 9 korun, mám pocit, nebo za 19, ani nevím za kolik, ale vzala jsem si takhle 4, protože vím, že normálně v krámě jsou jakoby dražší, takže minule jsem potřebovala do nějakého receptu a neměla jsem. Takže jsem si vzala takhle 4, ale to ještě nikdy neskoušela, tak na vyzkoušení. Pak jsem tam objevila takhle jak se to říká, kurkumu, takový velký balíček docela, asi za 9 korun. A ještě jsem vzala v levném takovýhle tyčinky, jakože perníček v čokoládě a tady je ještě jiný druh. Prostě, když máme chuť, ať to tady máme. No a potom jsme ještě zajeli k nám tady do Bohušovic, do hangáru. Vždycky vám o něm říkám, jsou to ty Vietnamci. A Prcek si tam tady takhle vzal tu popcorn, ale já jsem tam hlavně jela koupit tady tohleto, krabičky na jídlo. Potřebuju prostě, abych měla, já nemám vůbec čas, takže si vždycky navařím, jakoby i pro sebe, pro sebe já si připravuju jídlo, ale udělám normálně třeba 2 obědy, dám to do krabiček, bude to v ledničce a kluci prostě, když budou chtít, tak si vemou buď takový oběd nebo takový a jenom se to ohřeje prostě v mikrovlnce i s tou krabičkou a nemusí se nic řešit. Bude to tam takhle připravený a já budu mít prostě trošku času na tvoření.
Tak to byl náš takovejhle menší nákup, malej takovej. No, protože my jsme hlavně jakoby potřebovali ty sýry do té ledničky a ty šunky. A tady to všechno okolo je bonus. Na ty krabičky já už jsem se dlouho chystala, že prostě to budu takhle vařit dopředu nějaký 2 obědy minimálně, no prostě. Tak jsem vzala takhle, jako to mi přijde na 1 porci úplně akorát. Kdo bude mít málo, tak si veme druhou krabičku, druhou porci. Chci to takhle prostě vyzkoušet. Já si pro sebe jako jídlo připravuju. A do těch krabiček už jakoby kvůli tomu hubnutí, ale pro ně musím jakoby taky vařit. Já si taky vemu to vařené jídlo, ne že ne, ale já to mám radši takhle připravený, protože vím, že si to vemu a nevymyslím tady 1000 jiných věcí, které prostě bych neměla. A teďka se teda ještě to dopoklidím, převlíknu se do domácího a vrhnu se na ty palačinky, protože jsem vymyslel palačinky k obědu. Spíš budou už k večeři. No, takže to dopoklidím a pak si chci udělat ještě další tácek týřeřichy. K tomu vám potom řeknu ještě další podrobnosti, až tady poklidím a začnu to dělat. Tady mám takhle tu moji zahrádku. Cibulka už krásně vypustila ty zelený, nevím, jak se tomu říká, natě prostě. Akorát tamhle ta poslední vzadu se nějak opozdila, ta teprve vystrkuje růžek, tady malinký. No a jinak, vy jste viděli začátkem videa tady tu řeřichu, to je první. Ta už takhle začíná trošičku jakoby pozelenávat. Tady ta je další, tam už jsou zase klíčky další. Vidíte ty klíčky malinký? Ta je jakoby obden, takže 3. den. Tady mám celery, to je taky ve vodě, takový ty špičky a oni takhle prostě vypustí to zelený. A tady si jdu udělat další řeřichu. A možná se ptáte, proč to mám takhle rozdělený. Protože jednoduchý vysvětlení, já jsem taková rozvrkočená. Jednoduchý vysvětlení, já jsem si vždycky tady ten vlastně sáček celý, on je docela jako plnej. Celý sáček jsem si vysypala vždycky na jeden ten tácek. Nebo prostě jakoukoliv jinou misku. Prostě na jedno, všechno na jednou. No a ono mi to jakoby vyklíčilo, ale jak to bylo hustě u sebe, tak to nebylo ani jako moc vysoký, ani jako, že by to bylo, na to, jak to bylo hustě nasetý, tak to nebylo hustý. Bylo to spíš takový nějaký, než něco prostě, spíš nic, no. A já jsem teda hledala, jak na to, nějaký videa, tak jsem našla videa nebo návod nějaký mladý holčiny. Já teda nevím, kolik jí bylo, já ji nesleduju jako na YouTube, ale mně přišlo, že je jí tak 14-15, možná se mýlim, někdo vypadá takhle mladě, že jo. No ale dobře jí tak, že vypadá tak mladě, i když je třeba starší, třeba je mladá, nevím. Ani nevím, jako jak se jmenovala, abych vám to řekla, abych vám to napsala. Ale měla tam skvělý návod, právě takhle rozkouskovaný, jakože pomíň, řidčí, to setí, ty semínka. A ona si tam právě dělala obden. Ne obden, každý den, jeden den jeden tácek, druhý den jeden tácek a ono vlastně, než ten jeden vyroste, sníte ho, tak by měl dorůst ten druhý. Jenomže já to nejím jako takhle nebo ne pravidelně, jako tak hodně, tak často. Takže já jsem si to udělala obden. Takže vlastně první den, pak prázdno, 3. den jsem si udělala druhý tácek a teď si jdu udělat zase po další tácek.
Takže vlastně je to takový výhodný, že uděláte si třeba víc těch tácků na plný parapet a vlastně vždycky, než jeden doroste do té požadované vejšky a podoby, tak ten pak ho sníte, že jo, než ho sníte, tak doroste ten další tácek. A máte to takhle prostě, ne jako já jsem to měla, prostě všechno najednou a takový nevalný. Takže teďka to budu dělat takhle. A proč vlastně se ptáte asi, že? Protože řeřichu asi znáte každý. Je to prostě příjem vitamínů. Tady v tom období, kdy jako v zimě není čerstvá ta zelenina, já jsem teda dneska v Penny potkala hlávkový salát, ale já jsem ho nikdy v zimě jako nekupovala, takže ani nevím, jestli má třeba nějakou takovou tu chuť, nebo jestli to je jako třeba, když si koupíte v zimě jahody, takový jako polystyren bezjahodový. Akorát, že to má podobu jahody, takže nevím, jak ten salát, ale není prostě to čerstvý, zelený, tak k dosažení jako na jaře, v létě. Takže já a moje tělo, já vždycky takhle tady tou dobou. Jako teď je to docela brzy, teď je teprve leden, ani ještě jakoby únor, ale vždycky tak jako začátkem března. Já už začínám mít takovýhle choutky na to zelený. A ještě nic takového neroste. Takže já si vždycky dávám cibulku, dávala jsem si tu řeřichu blbě, teď ji budu dávat takhle. A je to vlastně, mají tady ty zelený kousky, jak cibulka, tak řeřicha, pažitka. Bazalku jsem viděla v Penny, v Albertu. Mají tam dokonce koriandr, jsem viděla v květináčkách, co si musím dokoupit. Ale tohle si jako dělám tady ty věci sama. Pažitka mi nevyleze nikdy, vždycky jedna. Taková jedna. Ta mi nevyleze nikdy prostě pažitka, to nevím, kde dělám chybu. No, ale je to prostě zdroj vitamínů, minerálů. Hodíte si to prostě do polivky, takovouhle směs, jo, nebo prostě stačí jenom namazat na chleba máslo nebo sýr, co máte rádi. Posypat si to s tím, jako ze směsí, nemusíte jenom s tou řeřichou, ale udělat si směs jakoby všeho. Třeba já tamhle mám i ten celer, tady tu cibulku, smíchám to pěkně, posypu s tím chleba a to tělo je tak uspokojený prostě něčím tím čerstvým a dostane do sebe ty vitamínky a tak. Takže jsem se zase rozpovídala, jdu si udělat další tácek. Já koukám, že jako ten pytlík je docela jako plnej, takže asi budu pokračovat vždycky, až s ním ten jeden, tak si zase udělám další, protože tak velký parapet zase nemám. Kdybych se teda chtěli návod, tak stačí takhle prostě nějaký tácek nebo nějaká mělká nádobka do toho ubrousek. Můžete i vatu, ale mě ta vata, já jsem to zkoušela na vatě, ale mně přijde jako, že to pak jim i s tou chlupatou vatou. Prostě ten ubrousek mně přijde takový nejvhodnější na to. Takhle si ho prostě dám do té mělké misky. Můžete do nějaký misky, to je jedno do jaký. Musí se namočit. Musí být nasáklej prostě tou vodou, ten ubrousek. A musí být pořád mokrý, aby ty semínka neuschly. Takhle mokrý. A teď tam nasypeme ty semínka. No, to se k tomu dostanu. Tak nasypat semínka. Tak a stačí úplně takhle řídce. No a teď už to nechám na okně. A musíte na to dávat pozor, já to kontroluju každý ráno a každý večer, aby to bylo furt mokrý ten ubrousek. Aby měly vláhu ty semínka a aby začaly klíčit. A pro dnešek se s vámi rozloučím a uvidíme se u dalšího videa.